Krásný dobrý den nebo dobrý večer, milí tvorci, podle toho, kdy budete koukat. Já vás tady dneska zdravím u takového kabalistického zamyšlení a povídání. Já jsem tady zase poslední dny hodně usezení s váma koukala do těch hvězdných map. A nedalo mi to, abych vlastně tady neseděla s tím podivem a neříkala si a nepřemýšlela o tom životě. A už když jsem byla malá, tak moje máma mi říkala, že jsem strašný mudrland a filozof. A všechny věci jsem vždycky tak nějak jako promýšlela a zkoumala nějakým jiným způsobem. Za to jsem byla dost často linčovaná, protože jsem věci dělala jinak. A opakuju to si docela často, moje máma by vám řekla, jaký paličák jsem vždycky byla. To mě dovedlo k tomu, že jsem šla spoustou cest, které byly vlastně jiné, než se mají jít. Ve spoustě těch cest jsem se někde narazila, nabila, zklamala se, ublížila si, udělala blbiny. Věci, které nebyly zrovna třeba příjemný nebo hezký. Když tady ale dneska sedím s tím obřím darem vesmíru, možnosti nahlížet za oponu vlastně tohohle života a všech životů, tak jenom sedím s obří pokorou a údivem nad tím, jak je vesmír neskutečný. Jak promyšlené místo to je. My máme většinou za sebou tenhle rok strašně těžký, bolavej. A spousta z nás přišlo o někoho milovaného. Onemocnili jsme buď my, nebo někdo, na kom nám záleží. Ztratili jsme kromě hromady iluzí, snů, věcí, jistot, možná i pevné půdy pod nohama. Dneska se vlastně Neptun obrací, nebo obrátil do direktivity. A já to vnímám i na tom okolí, jak jsem vždycky cítila energie a vnímala, co se děje v tom prostředí. A strašně dlouho mi trvalo, než mi došlo, jak to vlastně celý funguje a že to, jak vnímám tranzity a energie vlastně není špatně, ale že to je takový, bych to nazvala reflektorský dár a vy, co jste reflektor, tak já bych řekla, to je jedna z těch nejlepších věcí. A on vlastně Rauruhu říkal, když se ho ptali, jakou mapu nebo jaký typ by si vybral, on byl manifestor, pokud to nevíte, tak on vždycky říkal, že by chtěl být vlastně reflektorem a mít tu mapu bílou, otevřenou. A já se mu svým způsobem ani nedivím, protože s tím jeho duchem manifestora, co to vlastně přinášelo? Přinášelo by to to, že by nebyl vlastně ničím limitovaný. Ta možnost experimentování, naciťování a hraní si by byla možná méně omezená, nebo taky ne. A proč ne? Já když tady sedím nad tou hvězdnou mapou a mi se rozlomila klávesnice na notebooku, protože je v záruční lhůtě, tak ho musím dát do opravy, kde bude měsíc. Ten notebook je moje lopata, moje vlastně všechno. Já jsem k němu poslední dobou přikovaná, protože toho bylo strašná spousta těžkého. A když se to stalo, já jsem se snažila s nima vykomunikovat, aby říkám, já nás prostě živím, jsem single máma, ten notebook potřebuju, nemůžu prostě bez něho být měsíc, tak já vám ho dovezu, vy objednáte tu klávesnici, já si ho zase odvezu a až vám přijde, tak vám ho přivezu. Zkoušela jsem to horem a spodem a ono to nejde. A teď ta beznaděj by se asi dala krájet. Já se teda ale dneska tady sedím a tlemím se. A proč? Protože jsem si sedla a já vím, co tam mám za tranzit. Já to sdílím na Hero, kde já povídám takový různý dověrnější věci nebo věci z kabaly a takový, který prostě nechci dávat už veřejně, ale koho vás to zajímá, klidně si zajděte vlastně pro týden zdarma a když vyjdete My jsme tvůrci kontakt, tak si můžete nechat poslat odkaz na týden zdarma a podívat se na ty videa, které jsou tam i historicky k dispozici. A já jsem to tam sdílala a říkám, tyjo, jako jak kdyby toho vlastně nebylo málo. A
Tak jsem tady seděla na tom mapu a říkám si, tak jo, jaký je základní kabalistický ponaučení, který si z kabaly můžete vlastně odníst, to nejpodstatnější. Věděli byste vy, co jste třeba byli už na webináři. To základní vlastně rčení kabaly je, všechno se děje pro tvý dobro. A jak když jsem se dostala vlastně do té nicoty a bylo to strašný a nevěděla jsem, jestli z nikdy vylezu a pořád z ní nejsem ven, protože mám pocit, že se škrábu a vždycky přijde něco, co mě tam srazí a znova, tak jsem si začala psát vlastně takový jako deník a dneska jsem do něho nahlížela a tam byly a vlastně třeba rok starý poznámky a tam bylo, bože, já už nemůžu, prosím tě, ukonči to, já už fakt jako nechci, nemůžu. Proč o tom dneska mluvím? Protože spousta z vás prožívá letos hromadu těžkých chvil. Dneska mi taky někdo psal, jo, ten život mě prostě strašně zkouší a drtí a tamhle jedna zpráva vlastně za druhou a děje se tohle a ono a už je to těžký a už nemůžem. A teď je takový, já bych řekla, trošičku hype můžeme cítit nahoře z těch energií, které vlastně nám vesmír přináší. Já jsem vám to dávala tady v tom záznamu webináře tvůrců. Já vám teďka na chvíli nasdílím obrazovku s těmi tématy, které nám přináší vlastně na prosinec. Takže dneska, kde ho máme, se nám Neptun obrátil tady do ryb. Zítra nám Merkur vstoupí do Střelce, pak máme Marse v Kozorohu, novoluní ve Střelci a pak už máme Slunovrat a Vánoce. Venuše v Kozorohu na Vánoce vychází taky zajímavě. A hlavně tady 14.12. nám začíná kabalistický svátek Chanuka, což je vítězství víry a světla nad temnotou a připomíná, že zázraky jsou možné, pokud si zachováme víru. Krásný je, že to připadá i na energii brány hledače, ne který hledá ideál, ale který hledá novou zkušenost. A jaká ta zkušenost vlastně může být? Jaký ty energie můžou přijít? Jak říkala, vy, co ještě nemáte předpověď na rok 26, tak si ji určitě pořiďte. Já vám dám odkaz do komentáře. Protože nás čeká rok, dnes tomu říká koně. Prosím vás, všichni víme, že je to jednorožec. Proč jednorožec a kdo je jednorožec? Jednorožec je vlastně symbol té vaší jedinečnosti, unikátnosti, neopakovatelnosti, něčeho, s čím se narodíte a už nikdy nebude stejný. Proč? Protože ty hvězdy vlastně na tom hvězdném nebi už se nikdy nebudou opakovat. Tohle, tak jak vidíte tady poskládané planety, na tom nebi už nikdy nebudou stejně. Nikdy nepřinesou vlastně to stejné téma, ty stejné možnosti, ty stejné příležitosti, ale i výzvy, které nám tady vlastně přichází. A ve chvíli, kdy my si vlastně uvědomíme, jak jedinečná každá ta chvíle je a uplatníme na ní tu kabalistickou moudrost, co nám to může říct? Jak říkala, ten Neptun je planeta, která mlží, a která je tam schovaná v těch iluzích, který Bůh ví, kdy jako můžeme prohlídnout. Těžko je můžeme prohlídnout. A my jsme se v těch mlhách potáceli strašně dlouho. Pluli jsme, snažili jsme se bojovat o život, o víru, o sílu do dalšího dne. Já bych řekla, užijte si tyhle ty svátky, protože i když vlastně nevíte třeba většinou, co vás čeká, já jsem vesmíru velmi vděčná, že mě do té něco ty hodil, protože i když to má hromadu do zvuků, i když to volí, tak musím jenom s pokorou smeknout před vesmírem, před kabalou, kterou mi tam vesmír přidal, protože všechno se děje pro naše dobro. Já dnes za denně, když sedím u těch výkladů, o tom prosím vás furt melu na tom hero, o těch různých věcech, protože to, když člověk začne pozorovat, to je, já bych o tom dokázala mluvit hodiny, týdny, měsíce, možná roky. Každý příběh je tak
jedinečný, tak neskutečný, tak úžasný a přitom je tam tak primitivní úplně vysvětlení toho, proč ty věci se dějí, jak se dějí. Jak řekla, ten Neptun nám teďka pomáhá z té iluze konečně vnímat víc tu intuici, která je zatím skrytá, tu empatii, ten soucit. Když jsem vylezla ven, jsem si říkala, ty vole, neleze na ty lidi jako jaro, protože jsem měla pocit, jak najednou to se všech jako spadlo, oni se jako usmívají, je to najednou krásnější. Já se dívám do těch map, vidím tam, co tam vlastně se, pardon, děje na tom hvězdném nebi. Vnímám to s tím učením kavály a i s těma energiemi vlastně transitu z pohledu human designu. Nebo těch map, které vlastně jsou. A musím se jenom usmívat. Já když řeknu pár vlastně příkladů třeba, jo. Jak když jsem se teďka zase na něco dívala, tak přesně s tím počítačem jsem si říkala, tyjo, jako vesmíre, ty mě jako solíš a drtíš. Já říkám, dobře, Kabala tomu říká, všechno se děje pro naše dobro. Jedno z těch dalších pravidel je fake it till make it. To znamená, když se ti to děje a ty fakt nevíš, k čemu je dobrý to, že tě vesmír hodí a měsíc nebudeš pracovat, což zní jako super, budeš mít měsíc prázdniny, to by bylo skvělé, kdybych nebyla živitel rodiny. Takže prosím vás, když si něco koupíte, nějaký webinář, video, budu vám velmi vděčná a na vaše e-maily se vám budu snažit zodpovídat z telefonu. Fake it till make it je další kabalistická vlastně taková poučka, dá se říct, nebo návod na to. Když nevěříš, že je to vlastně pro něco dobrý, tak to fake it till make it je předstírej to, dokud tomu sám neuvěříš. A já, když jsem si dneska četla ty zápisky, tak jsem tam viděla vlastně ty poznámky toho, jak jsem si říkala, ne, ono to určitě nějaký smysl má. A já jsem o tom mluvila teďka někde, že jsem počítala vlastně, kolik hodin studia jsem za ty poslední 2,5 roku asi věnovala studia Svaté Trojice a ono je to 2,5 tisíce hodin, který jsem nad tím strávila, což je docela jako slušný masakr. A já jsem za to velmi vděčná, protože mi to otevřelo oči tím, že tady sedím a dokážu se podívat na tu mapu a říct si, proč se mi to teďka děje. Proč třeba právě teď, co tím vesmír sleduje a můžu mu koukat i pod pokličku. Já vždycky, když koukám do těch vašich map, tak tomu vždycky říkám, že si mě Pán Bůh vlastně jak takovej Santa zavolal, posadil si mě k sobě na koleno a teďka drží tu knížku ne jako hříchu, když ono by se to tak dalo říct, jako hříchu a dobrých skutků, takhle v ní listuje a teď mi ukazuje, co jsme si v tom osudu vlastně napsali. A já teďka jmenuji jedno sezení, který jsem měla s jednou paní, která se dostala do takový dost prekérní situace, kde jí řekla, že jí fakt jako šlo skoro o život. A protože ke mně chodí vlastně pravidelnější, tak jsme spolu tu situaci rozebírali. Ona věděla, že to je tak závažný, že se musí se mnou poradit, jako co tam uvidím. No a my jsme se na to koukali, na tu situaci. A tam už byli angažovaní vlastně právníci, protože šlo o nějaký právní úkon další. A všechno bylo nachystané a ona vlastně jenom čekala, to byla neděle večer, než se potkáme a než vlastně tu věc bude moci rozhodnout. No a teď já do té mapy koukám a říkám, ty kráso, teď to je jako věc, která se opakuje jako už nejenom jeden život, ale několik životů. No a teď tam bylo vidět ten naučený vzorec, který se opakoval a ona vlastně tím, že přišla na to sezení, tak ten vzorec přerušila, protože najednou ode mě dostala úplně jiný pohled na svět a na tu situaci. A z pohledu té situace, když bych to řešila jako normální terapeut nebo coach, tak bych řekla, jo, jsi v právu, jako všechno tomu nasvědčovalo, běž do toho, jo, to je jasný, jo, teď to všechno prostě hrálo jako světsky, to hrálo jako v její prospěch. No jo, ale neduchovně. Ne z toho vnitřního principu, protože tam se dělo něco úplně vlastně jiného. A to je i ta víra vlastně toho střelce a pak toho kozoroha, která nám přináší
bych řekla, ale to je neskutečný potenciál pro ten rok koně. Fakt, kdo nemáte to předpověď, běžte do ní, to je jedna z nejlepších předpovědí, které jsem natočila a je prej fenomenální, já si to myslím taky, a to ne, že bych jako se tady chtěla tím pyšnit, ale ten rok je a s těma věcma, které tam jsou, to je mega. A vy, kdo jste na sebe pracovali, tak se nebojte, že to ten vesmír neviděl. A zpátky k tomu příběhu. Takže si mi ukázala tu vlastně nový pohled na svět, té situace, v těch souvislostech těch životů. Ale se rozhodla vlastně úplně jako jinak. Právničce se to nelíbilo, a že jsme jí schandili obchod v podstatě, ale ona tak zareagovala, jí se ulevilo a ta reakce byla neuvěřitelná. Prostě to bylo, jak kdyby normálně vesmír tady roztrhl jackpot a najednou ty věci se daly do pohybu takovým způsobem, že prostě wow. Jo? A na druhý konto musím říct, že už jsem měla i někoho, s kým jsem se měla potkat, kdo tam měl tu příležitost stejnou a kdo ji nevyužil a kdo to setkání zrušil. A taky to bylo věc, kdy chtěl řešit něco, co se tam opakuje a je zauzlený prostě mraky životu. A co mě na tom baví, je ten přesah, že my, když to zkoumáme z pohledu tohohle života, což je, vám jsem dám druhý odkaz na ten webinář Dobrá karma, kdo jste byli, tak víte. My v tomhle tom životě, a to vám chci dát povzbuzení, my si myslíme, že když se nám něco jako nebo někomu daří, tak jako, že on je king, prostě, že je to borec a že se mu to povedlo a nemakaný a zásluhy a všechno. No jo, jenže ono je to často důsledek vlastně toho, co jsme dělali v minulém životě. Jo, proto já ani to, že můžu tady teďka něco vidět, to prosím vás není zásluha tohohle života, to je zásluha minulých životů. A v tomhle životě si myslím, že jsem proflákala hromadu času tím, že jsem byla strašně v hlavě, že jsem pochybovala, že jsem vlastně nevyužívala ten talent a řešila jsem věci, které nebyly důležitý. A i proto tam mám víc třeba berana do dalšího života, abych dokázala některé věci víc prosadit a už je tolik jakoby nehrotila. Což mimochodem s těma darama je další velká věc, proč třeba v tom životě přijdete, a to je ten druhý protipol, když se nám nedaří, tak se cítíme jako lůzři. Jak se to vezme? Někdy jsou ty věci těžší, protože v minulém životě jsme, a to jsem viděla poslední dobou fakt jako hodněkrát, měli jste nějaký dary a talenty k dispozici. Jo? Dejme tomu, že v tomhle životě máte dar vařit neskutečný jídla. Každý vám říká, jak jste skvělý kuchař a všechno a vy říkáte, ne, přece nebudu dělat kuchaře, ten tolik nevydělává, zůstanu šéfem prostě nějaký mezinárodní korporace, protože tam mám víc nul, abych uživala tu rodinu a tamhle to. No jo, ale vy nevíte třeba, že v tom vínku máte, že kdybyste začali vařit, tak vytvoříte vlastní michelinskou třeba restauraci. Nebo síť restaurací, která bude krmit chudý a vykážete dobrý skutek, který se vám v té hojnosti vrátí, že by to třeba nemělo, já nevím, 7-0, mělo by jich to jenom 6, ale byli byste tam neskutečně šťastní. No a ve chvíli, kdy my ty dary nevyužijeme, tak je to něco, co si taky přinášíme do toho dalšího života. Pak se někdo narodí a hrozně se vlastně v tom životě diví, že mu něco nejde, že někde nemá třeba požehnání, že někde tamhle a někde ono. Říkal, v tomhle životě máme tolik věcí daných a přitom věřím a vnímám to a cítím to, a když jsem pozorovala ty svý mapy a o různé události jsem si vypsala, prošla jsem si je, tak jsem viděla, já si použila, kdy máme možnost stát vyloženě na té křižovatce a Kabala to krásně učí a popisuje v tom, že on je to vlastně klip, ta skořápka, která dokáže unést určitý světlo, ale když se přestaneme vyvíjet a měnit a transformovat, následovat vlastně tu božskou vůli, tak nás vlastně pomalu začne trávit ta temnota. Pak přichází různý ty katastrofy, nehody, ťuklance, jo, bouchance, šťouchance života. My jsme se probudili. No to ten můj učitel krásně popisal, on říkal, tak kdyby přišel vesmír, vzal kladívko a ty měla na sobě prostě pingpongáče a on je chtěl rozbít. A někdy se to podaří a my přes tu bolest vlastně uvidíme něco nového a jiného. Někdy se to nepodaří a vlastně to zůstane na nás
jo, takhle nabalený. A čím víc věcí takhle jakoby na sebe prostě nabalíme, tak tím víc tam zůstane, bych řekla, těch děr, který přitahují tu temnotu, kde se to jenom nabaluje, kumuluje a potom vlastně čím jsme starší, proto čím jsme starší, tím se nám ty věci hůř mění, protože tam zůstalo spoustu nedořešených věcí, spoustu témat, od kterých jsme třeba utekli. A když už jich je hodně, tak moc, že ta duše už vlastně nezáří, tak to je dost často pak ten okamžik, kdy vlastně odchází pryč. Ono je hromada vlastně situací, ze kterých ta duše odchází a tohle je jedna z nich. Jak se tomu vyhnout? Jak vlastně žít ten lepší život? Uvědomit si to, že a mě s tou mojí nevinností to vlastně hodně pomohlo uvědomit si to, mám před sebou zrovna jednu poslední mapu, kde se musím smát, protože dneska ještě, když jsem byla ve fitku, ještě jsem se ani nepřevlíkla, tak jsem nad něčím přemýšlela a pak jsem se to tady šla ověřit do té mapy. Mně to přijde vždycky tak tipně, jak to tam prostě je nasázený, naplánovaný, jo? Jak ten vesmír ví třeba, že budete mít zajímavý setkání ten den, nebo se něco stane, co vlastně už ten vesmír dopředu tam naplánoval. Někdy ty aspekty jsou tam velmi silný. Aby. No a teď, když se to dá dohromady, prostě Kabbalah, Human Design Biohacking, tak z toho lezou fakt krásné věci. Krásné odpovědi i, bych řekla, dost často prostý řešení, kde jsme teďka stabilizovali nálady u dětí, u žen mladých i starších, prostě jenom díky drobným zásahům něčeho. Někdy to jde velmi rychle vidět ty efekty. Někdy, když já nevím, třeba tělo dlouhodobě linčovaný stresem, což vlastně, abych řekla, téměř 50 let bylo linčovaný stresem, tak ve chvíli, kdy něco takhle dlouho neseme, tak nemůžeme čekat, že pak bude stačit třeba 1 rok na to, aby jsme se ozdravili, ale věřte mi, že kdykoliv začnete s čímkoliv dobrým pro sebe, tak ty následky nebo důsledky uvidíte pozitivní. A se na to myslela právě dneska v tom fitku, jakýkoliv vlastně krok navíc, který uděláte, se projeví pak třeba i v tom stáří, že si člověk zaváže tkaníčky, kdybych to řekla na fitko. A když to řeknu na to duchovní, tak to, že někdy nezvládneme všechny věci odklonit v tomhle životě. Někdy, ale naopak to pochopení toho, proč žijeme, to, co žijeme. Já jsem ještě nezažila nesezení nikoho, s kým bychom vlastně neprošli ty jeho témata nebo těžkosti, nepodívali se na ně z pohledu vlastně více životů, kde by se vám neulevilo. A já to sama vím, protože mi se ulevilo taky neskutečně u některých věcí, kde vlastně vidím, co je naplánovaný, stejně jako ten počítač. Já jsem věděla, že se něco stane a těch věcí je víc, které se rozbily a vím ale i proč se dějí. A to je úleva, důvěra v ten vesmír, že prostě tohle už je daný, tohle i když se budeš snažit, tak nevymyslíš, nezachráníš, že jenom můžu nahlížet prostě do té knihy života, číst v ní a u mě se mi to teda dělá fakt jako děsně blbě. U vás to vidím líp, pač tam nejsou ty moje emoce a ten můj život. A to je tak krásný pozorovat. Já bych řekla, nejsou špatný úsudy, jsou špatné interpretace nebo nepochopené lekce. A to je i dnešní poselství. A pokud se vám děje něco, nebo chcete mít lepší život, máte moc toho opravdu hodně změnit tím způsobem, jak se na věci díváte. Kolikrát, když podhalíme tu oponu toho života, tak najednou vlastně zjistíte, že problém není problém, ale obří příležitost a naděje vlastně na lepší život, což je úplně nádherný a úžasný. A když víte, že některé věci změnit nemůžete, tak se můžete soustředit na to, co velmi často v té mapě je, že změnit můžete. Pak se všechny věci dají zázračně do pohybu. A to je i ten optimismus teďka toho měsíce Střelce, kdy vlastně svátek Chanuka, což je období zapalování svící a menury na symbol naděje.
A vlastně ta historka k tomu je, že i ve chvíli té největší temnoty to světlo se vznělo samo a mě to velmi připomíná to, když jsem do té nicoty spadla a dneska jsem na to myslela, když jsem si zapalovala voný tyčinky. Ta představa, že ztratíte naprosto všechno, co jste milovali, co vám bylo blízký, drahý. A to nešlo jenom o lidi, věci, ale i o to, co děláte rádi, co vám chutná, co vás těší. To, jakým způsobem se ty věci dají vybudovat, je, bych řekla, že mě nikdy nepřestane naplňovat pokorou, úžasem před tím, že tohle to vymyslel někdo díky Bohu, moudřejší než jsme my sami. Zkuste tomu životu věřit. Pokud mu nerozumíte, není nic jednoduššího, než se zeptat, než odhalit, co se mnou ten vesmír má v plánu, kam se mám podít, protože ta naděje, tak jak nás učí tenhle ten měsíc, největší temnoty a největšího světla, je o tom, že s tou temnotou nemusíte bojovat. Když jsem v té nicotě byla, tak ten největší zázrak se stal, když jsem s ní bojovat přestala. A v tu chvíli to, co se stalo, zůstane navždy ukotvený v mý paměti, protože to používám vždycky, když přijdete s nějakou vaší temnotou. To je jak magický tlačítko, kterým uděláte cvak a to vlastní světlo rozsvítíte, zažehnete, aby mohlo zářit do světa a ozářilo i ten nejtemnější kout nadějí, optimismem, vírou a silou, ale ne mocí a kontrolou, ale tou pokorou toho, že vlastně jste tady v bezpečí a i když se někdy dějí těžké věci, mají svůj smysl. Takže se soustřeďte na to, co změnit můžete a s moudrostí vnímejte to, co změnit nemůžete a přijmejte to s pokorou. A když se budete chtít o tom popovídat, tak mi samozřejmě napište. A zkuste si ty svátky užít tak, aby jste si tam našli aspoň drobek nějakého zastavení, nějakého kouzla, napojení na to, abyste uviděli, že život je zázrak, i když je těžký, i když se třeba nic neuvěřitelného ten den nestane. Ale třeba poděkujte za to, že ten den můžete jít, že máte zdravé nohy, které vás nesou, že nad váma nelítají bombardéry, že jste se dneska najedli nebo uložili do tepla v posteli a máte třeba internet, díky kterému teďka můžete koukat. Čím víc vděčnosti a světla v sobě zapálíte, věřte mi, že tím víc se ho objeví ve vašem životě. A ta temnota se vždycky pokouší to světlo uhasit. Ale když se nedáte a budete zářit i v té největší tmě, pak najdete sílu, o které jste nikdy ani netušili, že ji máte. A já vím, že ji máte. A víte proč? Protože jste tvůrci. Takže vám přeji měsíc plný zázraků a naděje a taky moudrosti. Mějte si krásně.